Dobrá, tak to vyzkoušíme. Jako jak si a třeba ten klacek, zkusíš to na něm, jo? Pomaličku budeš zvedat hůlku, až to vyslovíš, jo? Pojď, zvedáme. Tak, pomalu zvedat, pomalu! Dolů. Pojď dolů, pomalu, nesmí ti spadnout. Jdem na pohyby. Polož ho. No proto. Když říkám dolů, tak dolů. Nezkoušej, tady to kouzlení není sranda. Ale zkoušku máš úspěšně za sebou. Gratuluji ti, snad jsi se na vypouzení. Musím vrátit, jak jsi přišel.